Voda je naším nejcennějším zdrojem, ale zároveň zásadně ohroženým. Stále více studií varuje, že bez zásadní změny přístupu k vodě se blíží éra nouze. Již dnes 1,1 miliardy lidí nemá spolehlivý přístup k pitné vodě. Podle OSN závisí 3 miliardy lidí na vodě, která překračuje státní hranice. Přitom jen několik málo států má dohody o sdílení těchto společných vodních zdrojů. Celosvětově žije přes 2 miliardy lidí v oblastech postihnutých chronickým nedostatkem vody a 2,7 miliardy lidí zažívá nedostatek vody alespoň 1 měsíc v roce. V praxi to znamená, že téměř každý třetí člověk na Zemi řeší problém nedostatku vody. Tyto fakta ukazují, že problém je globální. Zasahuje sever i jih, bohaté i chudé země. 703 miliony lidí žije bez přístupu k bezpečné pitné vodě. 2,2 miliardy lidí nemá bezpečnou vodu spravovanou podle norem, časově dostupnou bez kontaminantů. 2,7 miliardy lidí zažívá nedostatek vody. Voda nedostupná či kontaminovaná aspoň 1 měsíc ročně. 1,7 miliardy lidí pije vodu kontaminovanou fekáliemi, nevhodnou ke konzumaci. 41% světové populace žije v povodích, kde je trvale narušená rovnováha voda-spotřeba. Celková roční lidská spotřeba sladké vody se za posledních 100 let zhruba zdesetnásobila a narůstá zhruba 6krát rychleji než před rokem 1900. Jen 80% světových odpadních vod se vůbec nečistí před vypuštěním do přírody. V chudých zemích je to až 95%, což má za následek masivní znečištění řek, jezírek i podzemních vod. Tato data potvrzují, že voda již dávno přestala být samozřejmostí. Jde o zdroj v kritickém nedostatku. Světová populace se od roku 1900 zvýšila několikanásobně a tím pádem i poptávka po vodě rostla. Dnes používáme asi 6krát více sladké vody než před 100 lety a tento trend udržitelný není. V Evropě dosahuje průměrná domácnost spotřeby kolem 150 litrů na osobu za den, což jsou jen domácí činnosti, pití, hygiena, praní. K tomu je třeba přičíst obrovské objemy vody spotřebované při výrobě průmyslových produktů a potravin. Průměrně 70 až 75% veškeré dostupné sladké vody na Zemi se používá v zemědělství. Přitom značná část této vody odteče nevyužitá. WWF uvádí, že až 60% zemědělské vody se ztratí vinou zastaralých metod zavlažování. Například výroba potravin je vodně náročná. 1 kilogram hovězího masa spolkne v průměru přes 15 000 litrů vody. Velký součet krmení zvířat, zatímco 1 kilogram brambor jen asi 287 litrů. I plýtvání jídlem má vodu na svědomí. Ročně se vyrobí až 2 miliardy tun potravin, z nichž 30 až 50% skončí jako odpad, takže obrovské množství vynaložené vody se promrhá. Dalších 20 až 22% sladké vody připadá na průmyslové využití. Rychlý růst měst zvyšuje spotřebu vody, ale zároveň ji často neuváženě znečišťuje. Chemický a těžký průmysl, těžba, energetika, výroba vypouští toxiny do řek a podzemních vod. Asi 80% veškerých odpadních vod končí nedostatečně či zcela neošetřeno. Kontaminace vod následně ohrožuje pitnou vodu a zdraví lidí. Globální oteplování přináší extrémnější cykly srážek a sucha. V některých regionech, Střední Amerika, část Afriky, Střední východ, se střídají dlouhá období bez dešťů s náhlými povodněmi, v jiných ústupu vody hrozí odklad, po kterém nenávratně ubývá zásob ledovců, hlavních zásobníků čerstvé vody. Jak upozorňuje FAO a Světová vodní rada, zvyšování extrémních jevů v podobě sucha a orkánů bude do budoucna stále více ohrožovat zemědělství a vodní zdroje. Již dnes důsledkem klimatických změn trpí řada oblastí dlouhotrvajícím suchem, například část Austrálie, Kalifornie či Sahelu. A neobvyklá suchá letošní léta v Evropě, říjen 2021 až září 2022, přinesla nejnižší hladiny řek za půl tisíciletí. V mnoha částech světa se obrovské množství vody ztrácí kvůli zastaralým rozvodným sítím a neudržovaným vodovodním potrubím. Globální odhad uvádí, že 126 miliard metrů krychlových pitné vody ročně unikne netěsnostmi na sítích. Dostatek na zásobení 90 milionů lidí celý rok.
V některých zemích až 30% rozvodů selhává únikem dřív, než voda dosáhne koncového spotřebitele. I v bohatém USA se každý den ztrácí z infrastruktury 22,7 miliardy litrů vody. Výsledkem je, že i tam, kde vody formálně je, velká část končí bez užitku či v zemi. Nedostatek bezpečné vody má závažné důsledky pro zdraví i společnost. Zdravotní rizika podle WHO způsobuje kontaminovaná voda přenos průjmových onemocnění, malárie, cholery a dalších infekcí. Infekce ze nečisté vody si každoročně vyžádají na 500 až 800 tisíc dětských životů. To je horší než mnoho válek. Kromě smrti trpí miliony dalších chronickými střevními a malarickými nemocemi, příčinou je nedostatečné či nekvalitní pití i hygiena. Nedostatek vody snižuje zemědělskou produkci. Příkladem je suché období v Sýrii 2006 až 2010, kdy pokles srážek a mizící voda zničily polovinu úrody a 1,3 miliony lidí opustilo venkov kvůli hladu. Podobně povodně a sucho v Indii každoročně snižují výnosy rýže a pšenice, zvyšují ceny potravin a vyhánějí farmáře hledat práci jinde. Ekonomika států je tak kolísavá, investice klesají a navzdory bohatnutí se hodně peněz utrácí na nouzové zásobování. Napřed ty náklady na zásobování asijských megacity vodou z dlouhých tras jsou v řádu miliard dolarů ročně. Světová banka varuje, že vodní stres bude silným hnacím motorem migrace. Lidé prchají z krajů, kde řeky vysychají a studny vysychají. Již dnes miliony museli opustit domovy kvůli suchu. Příkladem je část Sahelu nebo povodně v Bangladéši. Nedostatek vody přitom může eskalovat mezinárodní spory. V mnoha regionech tečou řeky přes hranice států, napřenou v povodí Nilu, Eufratu či Indu. Až 3 miliardy lidí žije v řekách a povodích sdílených více než jednou zemí, často bez dostatečných dohod. Například povaha války v Sýrii byla částečně odvozena od dlouhodobého sucha a migrace rodin do měst. Nebo jak plošné zásahy stály za snížením průmyslové aktivity v Los Angeles či Evropě v létě 2022. Extrémní sucho v řadě oblastí začíná vypadat takto. Prasklá země s umírajícími plodinami. Klima se mění, vyšší teploty zrychlují vypařování vody, srážkový režim kolísá a mnohem častěji přicházejí sucha. Celosvětově bylo v roce 2023 ohroženo nedostatkem vody přes 3,6 miliardy lidí, alespoň 1 měsíc v roce. Změna klimatu znamená, že sucha nebudou ojedinělým jevem, ale novým normálem v mnoha oblastech. To narušuje zemědělství, omezuje výrobu potravin, pšenice, rýže, zeleniny, i dostupnost elektřiny, hydroelektrárny a chlazení elektráren. Ztracená jezera a vyschlé řeky vedou ke ztrátě hospodářských i ekologických přínosů. Jaké jsou možné reakce? Situaci lze řešit různými způsoby, které jsou podporovány mezinárodními organizacemi i odborníky na vodu. Efektivní zemědělství, zavádění kapkové a chytré závlahové techniky může ušetřit desítky procent vody. Šlechtění suchovzdorných plodin a střídání plodin či zadržování dešťové vody v krajině pomůže přizpůsobit zemědělství změnám klimatu. Obnova mokřadů, revitalizace toků a výsadba lesů může zlepšit zásobování podzemních zdrojů vodou a zmírnit eroze. Lesy totiž zachytávají, filtrují a uvolňují vodu postupně. V suchých obdobích jsou přírodními zásobníky. Recyklace a čistění vody. Zvýšení kapacity čistíren odpadních vod umožní bezpečně znovu použít velké objemy vody. Tam, kde je sladká voda vzácná, roste význam odsolování mořské vody, napřený v Kataru, Spojených arabských emirátech. Cena stále klesá, ale technologie zatím nemohou zásobovat celé regiony. Rekonstrukce vodovodních sítí a detekce netěsností může vrátit do oběhu až miliardy metrů krychlových vody ročně. Technologické investice, dálkové monitorování průtokoměry jsou příkladem, jak zabránit zbytečným únikům v rozvodech. Politická opatření a cenotvorba. Odborníci, například Světová banka či OSN, doporučují nastavit spravedlivé ceny za vodu či vodohospodářská oprávnění tak, aby vodu nezdarma nehospodařili ti s vysokou spotřebou či znečišťovatelé. Příkladem může být praxe mezipodnikových smluv v některých státech nebo zákaz obchodování s nejdůležitějšími zásobami.
Nedávno vznikly i legislativní snahy, například v USA byla předložena ústava zakazující investiční spekulaci s vodou. Byl zahájen obchod s futures na vodu, podobně jako s ropou. Aktuální trendy ukazují, že vodní krize nebude pouhým varováním, ale brzy tvrdou realitou pro stále širší kruh lidí. Do roku 2050 by 2/3 obyvatel země mohly žít v oblastech s chronickým nedostatkem vody. Města od Káhiry po São Paulo se připravují na den nula, okamžik, kdy voda přestane téct z kohoutků. Pokud nezměníme přístup, budeme svědky významných sociálních a politických otřesů. Chybějící voda bude vyvolávat migrace i konflikty. Zároveň ale platí, že vodní zdroje lze chránit a obnovit. Moderní technologie, udržitelné zemědělství i férová pravidla hospodaření s vodou mohou naši budoucnost zlepšit. Každá investice do vody se vrátí, jak v podobě bezpečnějšího jídla, zdraví či stability, tak i v případě prevence klimatických šoků. Nečekejme pasivně na vodu z kouzelných kohoutků. Naší odpovědností je zmírnit krizi vědomou spotřebou, ochranou vodních ekosystémů. Bez vody totiž žádná civilizace dlouhodobě přežít nemůže. Celosvětový příběh se začíná psát právě teď a jeho výsledek závisí na našich dnešních rozhodnutích. A pokud tě tohle znepokojilo stejně jako mě, dej like, napiš komentář a přihlaš odběr. Na kanále Temná zákoutí tě čekají další příběhy, které ti nedají spát.